V úterý 22. února došlo na náměstí ve Svitavách ke dvěma loupežným přepadením během několika minut. Obě spáchala žena středního věku, vyzbrojená pouze útržkem papíru, na kterém pod pohruškou zabitím požadovala vydání 20 000 korun. Terčem se jí stal terminál loterie a následně nedaleký finanční ústav. Ke smůle pachatelky použila obsluha v obou případech okamžitě nouzové tlačítko k přivolání městské policie, která bleskově zasáhla. Strážníci, když přišli do druhé provozovny, tak již měli popis této ženy a v podstatě ji obrátili k sobě a hnedka ji prohledali, zda nemá u sebe zbraň. Strážníci ženu omezili na osobní svobodě a předali ji státní policii. Ta podezřelá žena byla vyslechnuta, sama se k protiprávnímu jednání přiznala. Když u ní policisté provedli osobní prohlídku, žádnou zbraň u sebe neměla. Ten lísteček, který předložila obsluhám, měla u sebe a ten policie zajistila. Byla vyslechnuta k věci, byla i obviněna policejním komisařem služby kriminální policie a vyšetřování a je podezřelá ze zločinu loupež, kdy jí v případě prokázání viny u soudu hrozí trest odnětí svobody v rozmezí od 2 do 10 let.